Proč to tam nevyskolí? Bylo krásné. Proč tam nejdou tady dozadu, jo? Co si děláš, prdel snad tohleto, ty vole. Máš to otočený? To jsem rád. Velká paráda. Už je to do tebe. Zatleskat, tady víc další. Pojď, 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 p
se tam běž! Šastá. Hráč číslo 2 je Filip Hruška. Tak se pokojený, vole, tam dáte ho. Já to na to nechci, aby to na něj zvolil. 9-1, omlouvám, Kinsley.